OK, takže jdeme koupit Brawl Pass plus. Jo, jo, prosím, ať je to ten jeden. Tak to ještě splním nějaký quest. První stále vyberu. Asi. Vyberu si jenom to, co je v tom spodním. Jo, takže jdeme. Startru. OK. Spray. Coiny. Další serveru. OK. Starteru. Coiny. A kredity. A teď mi zbývá ještě ten legendary starter. Takže ven jsem dal dobrý toky. Jo, takže ať to vyjde. Takže musím dát ještě jeden ven. OK, takže duo. A let's go. Dobře, long. To jsme mohli dát. Za Morty jsem moc neumím, ale měl jsem na něj quest, takže tak no. Proto jsem se ho vzal. Jo, vidím Lona, vidím Kara. A jdu to risknout. Jo, Mandy tam je, OK. Já jdu radši nahoru do křáchu. Tady je OK. Jdeme za Lonem se podívat. Dobře, tak nejdeme. Takže. Snad nechci a... No stres. Do přírody, pojď, jdeme na tu pem. Teda pem, no, to byla Penny, ale... Takže... Teď čekám, než se spavnu, což je asi dobře, nevím. Pokud to vydrží, dobře, jsem tady a asi se vám ozvu, až budou třeba poslední týmy. Let's go, pojď. No. Nedal jsem to, pojď, Bíro, to dáš ještě. To ještě dáš, pojď, tu Penny. To jsem nedal už nic dělat. Ale druhý se je ven, takže mám splněný quest. Což je dobře. Ne, nebudu jí dávat Fingra quest. Chtěl jsem jí dát like. Nejde to, takže čau. Já mám to splněný, takže teď už to mám. Jo. Na chvilku odejdu, takže chvilku počkejte. OK, jsou zpátky a jdeme to otevřít. Takže, 5 startů, tak to otevřeme. Tu legendary stat drobných měsí nakonec. Bereme langy. Teďka asi coiny. Ne, to je omylem, ne, ach jo. Proč to muselo být s těma coinama? Jsem myslel, že tam jsou další coiny. Ach jo. No co no. Co už já s tím dělám? Teďkom asi... PowerPoint, jo. Kredity.
bych mohl vzít piny a zároveň gemy, jo. A když tady jdu okolo, koho bych si měl vzít? Já nevím, mě napadla, že bych si mohl vzít Nany nebo tak, nebo jakože ty kredity, že jo, ale nevím. Takže profile ikona, která je celkem pěkná. A teď už jsou tu skiny. To ten skin, jo, je pěkný ten Gold Hacker. Ale jako za mě třeba hezčí jakože prostě Brook Hacker. Nebo ten jakoby ten hlavní skin, nebo jakože ten, co máš v normálním Brawl Passu. Ano, je to Hacker Brock. A mně se třeba líbí tenhle ten. Když jsem hrál v nulsku, tak se mi víc třeba líbil tam ten, má pěknou ikonu. Se mi víc líbil jakoby ten, kterýho jsem vyzvednul za těma coinama, is a bot. To je fakt super, protože já jsem bot, hraju jako bot. To se jdu nastavit. Místo Drakopin si nastavím. Co si tam dám? Asi ten pin od toho, jo, tady je, jo, dobrý. Ten se mi líbí. A to se nechám tak, jak je. A přemýšlím, že si dám si tam toho Broka. Jo, nevím, mám si ho tam dát. Nevím, jo, dám se ho tam. OK, a dám se ho a tady místo toho Bula si dáme Bročíka. Jo, tenhle skin se mi prostě předtím líbil, ale v nulsku, když jsem ho hrál, ale teď už se mi tolik jako nelíbí, jako líbí, ale ne tolik, víc se mi líbí ten klasický, takže si ekvipnu ten klasický skin. Let's go. A navíc, hele, toho Broka úplně, ne prostě, jak vypadal předtím, jak ho teďkom opravili. No prostě ho teďkom upravili a vypadá úplně hrozně. No a teďkom ten Legendary Star Drop. Prosím, ať tam padne něco dobrýho. Prosím. Já se nedívám. Dobré, no. Hypercharge na Crowa, to je dobrý. OK. Takže jinak ještě teda, koho si mám teda vzít? Já nevím, já jsem přemýšlel nad těma kreditama, ale napište mi, co si mám vzít, jo? Čau. Asi jakože já nevím. Ale ta hypercharge je fakt super. Jo, a navíc vlastně oni dělali nový efekt u hypercharge, že to vypadá víc jako plamen a jo. Koupil jsem si Berryho. Ano. A čus.